Sem tu opět s novými slovičky pro naši akci Karolina Oktoberfest. Echt pravý, posadný. Spaß machen, bavit se, spasovat. No jo, echt tschechische pivo und echt tschechische holky. To je Karolina Oktoberfest v Ostravě. Jo! Je to tak. 11. a 12. října si spolu echtovně zašpásujeme. Na nic nečekej a kupuj lístky právě teď výhodně na oktoberfest.cz.